Pro udržení vysoké kvality života se nemusíme zbavovat moderní techniky ani chytrých technologií, které nám usnadňují naše každodenní aktivity. Je potřeba si ovšem uvědomovat možná zdravotní rizika spojená s jejich používáním a přijmout vhodná opatření k minimalizaci těchto rizik. Na základě současné úrovně vědeckého poznání je nejvhodnější postupovat dle principu předběžné opatrnosti, tedy považovat všechna uměle vytvořená elektromagnetická pole za zdravotně škodlivá. Z hlediska stanovení hygienických limitů, legislativního ukotvení a posuzování komplikovaných situací je pak nejvhodnější postupovat dle principu ALARA, tedy zajistit nejnižší možné úrovně elektromagnetických polí, při kterých ještě dokáží elektronická zařízení plnit požadovanou funkci. To musí být zajištěno legislativně odpovídajícími státními orgány.